Neumím posoudit, jestli evropské, ale v české je to respekt, velkorysost a úcta k vzdělání. A protože si myslím, že místo úcty k vzdělání u nás obdivujeme vychytralost, místo respektu máme lhostejnost. My si často myslíme, že jsme strašně tolerantní národ s respektem, ale já si myslím, že ve skutečnosti jsme národ, který je velmi lhostejný. A ono v tom výsledku to občas může vypadat dost podobně, ale není to podobný. A velkorysost, protože se chováme často velmi malicherně, neumíme odpouštět starý křivdy, neseme si to sebou. A celkově si mám pak takový dojem, že ta naše země je spíš takový hobitín, než nějaká kultivovaná země ve středu Evropy, kterou historicky byla. Politici mají být nositeli hodnot, protože politici jsou součást toho, čemu říkáme velmi neutrálně elity. To znamená něco, co je bedlivě sledováno a napodobováno v chování. My máme ale jiný problém. Ne, že by politici nebyli nositeli hodnot. My máme problém toho, že máme tendenci hodnoty, které se nám nelíbí, znevažovat a dělat z nich karikatury. O tom ostatně už psal Karel Čapek za první republiky. Že ta cesta, kdy zesměšňujeme hodnoty jiných, vlastně neumožňuje žádný skutečný střet o ty hodnoty. A protože nemáme žádný střet o ty hodnoty, protože hodnoty těch druhých jsou pro nás předmětem posměchu, tak vlastně neumíme ani vybrousit ty svoje. To znamená, myslím si, že mají být, musí být, jsou, ale bohužel s nimi nezachází jako s hodnotami, ale jako s klacky, kterými se snaží umlátit toho druhého. Já si myslím, že koronavirová zkušenost nám ukázala spoustu míst, o kterých jsme nevěděli nebo nechtěli vědět. Spoustě z nás připomněla, že máme sousedy, že máme lidi v nejbližším okolí, protože jinak jsme přes den zavřený ve svých kancelářích a továrnách a bublinách. A najednou jsme zjistili, že s někým žijeme na jednom místě. A to sousedství je hrozně silný. Myslím si, že taky ukázala, že Češi nejsou národ bez hodnot. Že ukázala, že umíme být solidární. Celkově si myslím, že nám ukázala to, že společnost potřebuje i jinou než mechanickou solidaritu. Potřebujeme něco jiného, než jenom zaplatit daně a poslat peníze na charitu. A to si myslím, že se ukázalo opakovaně. Ukázalo se, že třeba svým ohleduplným chováním můžeme ovlivnit umírání lidí. Jo. Takže si myslím, že v tomhle ohledu ta koronavirová zkušenost je hrozně dobrá. Je to snad jediná věc, která je na ní dobrá. Ale myslím si, že to je něco, co je fajn, že v tom prostoru se objevilo. No a druhá věc je, přinutilo nás to, zvlášť v téhle době, kdy spolu natáčíme, kdy se začínají víc znovu debaty o tom, co uvolníme první, tak nás to nutí malinko k té debatě o tom, jestli má prioritu hospoda nebo základní škola. Přes léto ta populistická politika, kterou vláda provozovala, vlastně dala přednost hospodám v prosinci nakupování, což u svátku křesťanských Vánoc je trošku bizarní. Ale teď se snad zdá, že na potřetí vyhrajou ty školy nad těma hospodama. No, tak doufejme.